Nord Video uvádí Andílci. Anděle, bojím okem je nespatříme, všude s námi jsou. Ani nevíš, jak blízko tebe přišli k nám. Tváří v tvář. Každý by dal cokoliv za to, aby se vyhnul střetnutí s nebezpečím nebo něčím děsivým. První normální a přirozenou reakcí je otočit se ke každému nebezpečí zády a utíkat co nejdál můžete. Pokud máme čas náš postup důkladněji a lépe promyslet, tak dokážeme najít cestu z nebezpečí i docela odlišným způsobem. Co uděláme? Sokoly, hlavně nesmíme couvnout. Dobře, ale když budeme pokračovat, tak ti orly na nás zaútočí. Když zůstaneme tady, tak zaútočí stejně. Ale někdy čas není a musíme se rozhodnout rychle. Nikdy nevíme, kterou cestou se vydat a jak pokračovat. Co můžete udělat, je postavit se nebezpečí čele. Sulfosy, počkej! Takže jdeme dál, za Raf a Sulfusem. Za Sulfusem! Útok! Jdeme! Jo! Zastavíme! Co? Takhle to nejde. Přeměníme se a zkusíme naši sílu. Viděla jsi vůbec našeho protivníka? Zbláznila ses? Co jiného nám zbývá? Jenom utíkat? Dřív nebo později nás stejně dostihne. Někdy je třeba přestat utíkat a podívat se strachu přímo do očí. Foxy, aktivuj opačnou přeměnu. Andělští přátelé, ochránci srdcí. Bazilišku, aktivuj opačnou přeměnu. Ďábelští nepřátelé uvedou vás v pokušení. Tak pojď ty, přerostlá krávo. Uvidíme, co dokážeš. Kdo pak jsi? A proč nám tady blokuješ cestu? Vraťte se, jeli vám život, milí. Musel unést naše přátelé. Kde jsou teď Raf a Sulfus? Co jsi s nimi udělal? To je poslední varování. Běžte pryč. Nikdy. A tvých orlů se vůbec nebojíme. Máš pravdu, kabale. Jo. No jak chcete. Orly, zlikvidujte je. No. Rozmyslel jsi to? Dám ti pořádně za vyučenou. Stále ještě si dokážu hrát. Zůstaň tu, nech to na mě. Je odvážný. Musím počkat, až budu blíž. Teď, ohnivá cídla.
zvíře. Měla jsi pravdu, museli jsme se mu postavit. On je pořád naživu. Pospěšme si, než nás ty bodce napíchnou. Tvrdá křídla! Trhejte je na kousky! Dlouho to nepůjde, je jich moc! Je jich tu na nás moc! Můžeme použít naši ruku navíc! Jo, nebo taky naše drápy navíc! Divoká křídla! Dostaneme je! Skvěle načasováno, okřídlený příteli! K sakru, co si myslíš, že dělají? Ukaž svou moc, můj pomocníku! Říct, že nám zase teče dobo. Musím nás ochránit. Musím vydržet. To stačí. Ráf, už přestání, je to pro tebe nebezpečné. Uklidni se, já to dokážu. Riskuje svůj život, aby mě ochránil. Už, Sulfusy, nemusíš se o mě bát. To neříkej. Potřebuješ si odpočinout. Teď není čas. Šš, zůstaň tu. Naber dech, ano? Musím ho nějak dostat od Ráf. Teď si mě ale vážně rozčílil. Svalnatá křídla! Možná je to cesta zpátky. Podívám se, ale nejdřív musím použít moc. Ohnivá křídla! Nemůžu uvěřit, že se ti dva opravdu líbají. Není úniku. Ty v té kapuci, buď ticha. Kabale, vrať se sem. Musím něco zkusit. Spolu to zvládneme. Sladkůstko, nezastavíš orly jako ty medvědy? To nevím, je jich hodně a jsme ve vzduchu. Musíme uspět. Udělám, co budu umět. Pak leď za mnou. Co to dělá Uri? Proč je nahoře? Zbabělec, utíká pryč. Ne, musíte jí věřit. Sladkůstko, pojď na to!
Kryj mě! Zastavovací křídla! Co se to stalo? Nehýbeme se! Udělala jsem, co si chtěla. Teď ukaž svůj plán, Uri. Skvěle, sladkůstko! Jsem na řadě! Blesková křídla! Hromobití! Odrazila ty orly svými blesky. To je mi teda síla. Ne, ne. Ne. To je konec. S Bohem, Reino. To tedy bylo vážně úžasné. Kdo by si pomyslel, že ti andílci taky něco dokážou? Důležité je, že máme konečně volnou cestu. Ráv, Sulfusy, vydržte, už jdeme. Vůbec nic necítím. No tak, skonči to. Rychlá křídla! Sulfusy! Ráv? Dotýkáš se mě. Zapomněla jsi na veto? To není poprvé, pamatuješ? Náš dotyk všechno mění. Já vím. Proč? Ne. Proč ses pro mě vrátila? Mohla se zachránit. Vždyť ty jsi mě taky neopustil, tak já zase neopustím tebe. To si nemysli. Pojď sem, ty bestie! Tak pojď si pro nás! Českém znění Jana Páleníčková, Klára Šumanová, Jana Mařasová, Nikola Votočková, Michal Michálek, Pavel Vondrák, Kamila Špráchalová, Antonín Nenavrátil, Kateřina Velebová, Ladislav Cigánek, Bohdan Tůma a další. Překlad Klára Motičková, zvuk Radomír Šrámek, produkce Bára Hornichová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Nord Video vyrobila ve studiu ProTime tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2010. Neunavně proti ohňům bleskům, dobře tvou mysl zná, že vším zlým tě vždy ochrání. Jen tak se nepozná tvojí ďábel, který svádí.